Během posledních 100 let československé továrny vyráběly jednak stroje, které nám svět záviděl, jednak ty, které pracovali každý den. Všichni je měli na očích, ale tehdy je nikdo nepovažoval za zajímavé. Jedním z velmi úspěšných výrobků byl taky samopal vzor 58. Po druhé světové válce se československá armáda potýkala s problémem vhodné zbraně pro jednotlivce. Zprvu vojáci používali německé, sovětské nebo britské typy z válečných přebytků. Na přelomu 40. a 50. let se do výzbroje dostaly československé samopaly vzor 48 z důvodu utajení přejmenované na typ 23-25 a 24-26. V dlouhodobém horizontu ale tyto zbraně problém neřešily. V roce 1956 začal v národním podniku Konstrukta Brno vývoj nové zbraně, označované jako samopal puška, s krycím názvem Koště. Kolektiv pod vedením Jiřího Čermáka vyvinul vlastně první funkční vzorek, na němž si ověřoval některé konstrukční uzly, aby zjistil, jestli touto cestou vlastně může ve vývoji dál pokračovat. Vzorek odstřílel 7000 ran. Zkoušel se na něm především závěrový mechanismus a jeho systém uzamčení. V další fázi musel tým řešit problém s přílišným zahříváním nábojové komory po vystřelení 180 ran. A nakonec ještě jeden, možná zapeklitější. Základní problém spočíval v tom, že byl konstrukční tým nucen dodržet předepsanou váhu hmotnost zbraně, která byla limitní, bez zásobníku ta zbraň měla vážit 2,7 kg, což bylo velice málo a měla mít životnost hlavní části 15 000 ran. Nakonec pomohl letecký průmysl. Československo tehdy zakoupilo licenci na výrobu sovětské stíhačky MiG-15, včetně technologie výroby hliníkových slitin. Zásobník tak nemusel být z těžké oceli. Lajci si samopal vzor 58 často pletou s ruskou útočnou puškou AK-47. Přestože se povinné zkoušky konaly v Sovětském svazu, jediná schoda je v typu náboje 7,62×39 mm. To je opravdu vlastně jedinečný konstrukční projekt, který vlastně probíhal tady v Československu. Byť ty konzultace probíhaly v Sovětském svazu, ale bez zásahu do té konstrukce. Samopalem byla vyzbrojena Československá lidová armáda i Sbor národní bezpečnosti. Kdo si ještě vzpomene na sborku a rozborku? K rozebírání slouží kolík, který vytlačíme do strany, kryt pouzdra závěru se základnou vratné pružiny a bicí pružiny sejmeme, poté nasuneme závěr do zádu, vyklopíme jej a vyndáme celou závěrovou sestavu. Když jsme se vyndali píst, tak se vyndá nad pažbí, sejme, vyjme se píst, včetně pružiny, ta se nesmí ztratit a tím je vlastně ta rozborka, včetně toho závěrového mechanismu, ukončena. Do roku 1984 vzniklo celkem 919 650 kusů. Verze P byla určená pro pěchotu a měla pevnou pažbu. Verze V, tedy výsadková, měla ramenní opěrku sklopnou. Vyvážela se ještě v době, kdy nebyly naplněny veškeré požadavky, výzbrojní požadavky armády, tak byly určité množství uvolněno například pro export do Vietnamu a potom také do Indie. 58. se lidově říká kosa. Pověstí o původu přezdívky je hned několik. Jednak kvůli podobě opravdové kosy s tvarem zásobníku, jednak podle toho, že tato zbraň kosí svoje protivníky. Z výzbroje armády České republiky začal být samopal, podle současné terminologie útočná puška, vzor 58 stahován až v roce 2011, tedy po více než půl století ve službě. Dodnes tuto zbraň používají příslušníci aktivních záloh.